Základní škola v Termicích se neomezuje pouze na vzdělávací funkci podle osnov. Po vzoru své partnerské školy v Anglii rozvíjí aktivity a zájmy dětí v mnoha oborech. Spolupracuje s dětským sborem Čavorenge a provozuje vlastní školní orchestr Termikus a hudební přípravku Termikousek. V naší škole se snažíme využívat toho, že sem právě chodí velmi různorodá skupina dětí. Právě těchto odlišností dětí se snažíme využívat při získávání důležitých životních dovedností. V soutěži školních animovaných filmů získal 16. listopadu v Plzni jejich film Klíč života první místo.